Přátelé, dneska jsem si tady přinesl posilu. Je to moje čtyřletá Fenka Akinka a je tady proto, protože začíná speciální seriál, který se bude týkat milovníků psů a nejenom jich, ale také těchto čtyřnohých mazlíčků a miláčků. A aby to bylo vyrovnané, dovolte, abych vám představil tady 12-letou Fenku Kvildu a jejího pánička Petra Hamršmita. Petře, my si budeme povídat o tom, co by měl člověk udělat nejdřív, když by chtěl si pořídit domů pejska. Tak v prvním případě je to samotné rozhodnutí, že toho pejska bychom domů chtěli. To znamená, že musíme uvědomit to, že pes potřebuje především naši pozornost a dostatek času. To znamená, že bude muset třeba trošku i uspůsobit naše životní návyky, třeba i pracovní nasazení a podobně. U nás to bylo tak, že samozřejmě toho pejska si vlastně vymodlili děti. Tak jsem si říkal, jestli by ty děti neměly stávat o hodinu dřív. A ty měl děti si by neměly být. Tak, mělo by to tak být, ale většinou to bývá na nás na rodičích. Tak samozřejmě není to jenom o tom čase, ale co si budeme povídat, i ten pejsek něco stojí, je to nějaká investice. Tak, je to tak. Samozřejmě je tam nějaká počáteční investice. Tam samozřejmě záleží na tom, jestli máme pejska z útulku nebo máme třeba pejska s průkazem původu. Ale když vlastně se od tohoto odprostíme, tak vlastně je tam samozřejmě i náklad po celou dobu života toho pejska. To znamená, je to o tom, že mu musíme zajistit kvalitní výživu s ohledem na jeho věk a fyzickou kondici. Dále je to samozřejmě i jeho zdravotní péče, to znamená, musíme zajistit pravidelné očkování. Proto je třeba vhodné si sehnat i kvalitního veterináře, na kterého se můžeme obrátit v případě, že potřebujeme právě třeba to očkování nebo i klasickou běžnou péči, jinou nebo nějakou třeba náhlou akutní věc. A dále je také vhodné si třeba najít třeba nějaký obchod, kam vlastně se můžeme obrátit, třeba ideálně, když toho pejska se můžeme vzít s sebou, vyzkoušet mu oběh přímo na místě, oblečit třeba do deště a podobně. Prosím tě, je to důležité, aby ten pes měl papíry, i když si nechce chodit na výstavu? Tak, tam jde o to, že pokud máme samozřejmě nějaký atlas psů, tam se nám líbí nějaký pes a chceme, aby ten pes přesně takto vypadal, tak určitě je vhodné, aby jsme šli právě po psovi, který vlastně má, jak se říká, papíry. Je to z toho důvodu, že vlastně to plemeno bylo šlechtěno poměrně dlouhou dobu a nejedná se pouze o nějaké exteriérové rysy, to znamená podle to, jak ten pejsek vypadá, a samozřejmě je důležitá i ta jeho povaha. Takže pokud chceme opravdu přesně psa, aby nám dorost tak, jak má, aby vypadal tak, jak má, a choval se tak, jak má, tak určitě papírový pes je fajn. No jo, a jak já najdu takového zodpovědného chovatele? Tak určitě se snažíme získat co nejvíce referencí. Také bychom neměli oslovit hnedka prvního nebo koupit psa hnedka u prvního chovatele, to znamená, že určitě navštívíme těch chovatelů více, můžeme třeba navštívit výstavy, kde třeba vidíme ty pejsky potom naživo. A pokud jsme přímo u toho chovatele, tak bychom měli vlastně dát opravdu velký důraz na to, v čem ten pes žije, jaké má podmínky, to znamená, čím je i krmen. A samozřejmě ten chovatel by nám měl dát maximální informace, měl by vlastně zodpovědět veškeré otázky, které mu položíme. A souvisí to teda i s výběrem rasy teda? Určitě, protože samozřejmě každé plemeno má určitý vzhled a samozřejmě i velikost a podobně. Takže a samozřejmě i ty psy mají určité charakterové vlastnosti, to znamená, že každý pes je vhodný na něco jiného. A teď mi řekni, kde ty informace o těch rasách seženeme? Tak informací v dnešní době máme poměrně hodně, takže můžeme vlastně navštívit určité specializované weby nebo určité blogy. Tam je potřeba dát pozor na to, že ne každý člověk, který tam píše, tak je opravdu odborník, spíš to bývá naopak. Pak jsou různé magazíny, časopisy, kam se můžeme podívat, a samozřejmě vždycky musíme trošku selektovat ty informace, které jsou opravdu správné a které ne. Ty jsi zmínil taky pejsky z útulku. Pro koho je to vhodné? Tak, pejsek z útulku je vhodný pro toho, kdo vlastně úplně neřeší to, jak ten pejsek bude vypadat. Takže to je první varianta. To znamená, že ten pes nebude mít přesně úplnou, nebude vypadat tak, jako ten z toho katalogu nebo z toho atlasu psů. A další varianta je to vlastně pro lidi, kteří opravdu psovi chtějí pomoct a chtějí mu dát vlastní domov a nový domov, ideální podmínky. Tak jste to slyšeli. Opravdu je potřeba si to dobře rozmyslet, jestli se o takového mazlíčka umíte postarat. Pokud ano, pak už vám nic nebrání, abyste si ho pořídili a vytvořili mu útulný domov. No a jak mu to můžete udělat doma útulné? To se dozvíte příští týden.